Budovy školy na Záhumení a školky na Koryčanských pasekách stále nepatří Rožnovu. Spor města se společností IPR řešil nejvyšší soud. Ten nepotvrdil rozhodnutí krajského soudu, že budovy patří Rožnovu, a spor se vrací zpátky na kraj. Není to pro nás dobrá zpráva, protože jsme očekávali, že by možná nejvyšší soud mohl udělat tečku za už více jak desetiletým sporem, který město Rožnov vede. Nyní se vše vrací na krajský soud, kde bude pokračovat soudní řízení, a my samozřejmě budeme bojovat o to, aby krajský soud opět rozhodl ve prospěch města Rožnov pod Radoštěm. Vedení města teď počká na to, až rozhodnutí nabude právní moci. Město bude pravděpodobně společnosti IPR dále platit nájem za oba objekty. Pro děti, učitele a uživatele těch škol se nic nemění, protože i v minulosti, kdy budovy byly napsané na katastru nemovitostí na IPR, tak jsme s protistranou jednali o tom, že budovy chceme využívat právě pro to školské zařízení, tudíž zatím není důvod k obavám, aby se provoz školky a školky nějak měnil. Pozemky kolem obou budov i pod nimi jsou v majetku města. V těch jednáních, které jsme měli s protistranou, si myslím, že by nejprve přišli za námi, než by začali tyto budovy užívat nějak jinak. A protože je to teď čerstvá informace, tak jsme připraveni k jednání s protistranou, tak aby školy a školy fungovaly dál. Město vede spory se společností IPR už 17. rokem. Jde o nemovitosti, které byly dříve v majetku Tesly Rožnov. V minulosti už soud Rožnovu pod Radhoštěm potvrdil například vlastnictví budovy T-klubu, bytových domů nebo pozemků.